Tak no dobré, no. Tak čus vycipové, já jsem Mike. Fakt, a já jsem Lámer, svěž do polic, oj. No, Cigánské ghetto. Ale jdi do píče, nemáme glady. No, to ještě to ty tak jo. No. Až zítra. Hele, tam se dá tancovat. Pogo, pogo. Au, Do prdele, debile, co to děláš? celkem bolelo, víš? Ale tak chcem přímo na tancovat. hlavu, přímo na zlomenou nohu. To mě nezajímá. No dobré, tak já už se zvedám, no, tak chtěl jsem tancovat, tak ale když jsi to ty, tak zvednu No se. dobré, tak. No zvednu se, chtěl jsem být mrtvý, ale zvednu se. No dívej, krásná zeď, dáme tu obrázky, našivky, plagaty, Sex Pistols, Punk Floyd. Hele, tady si dá chladit pivo. No, a jako vzal si ho, doufám. No doufám, že jo. Co děláš, na tom chceš trsat? No, přines naše nadšení. To je moc špinavé na to. Jeba to pávu, rozbalíme to, přines to. OK, mám tady bici. Jako, že jsou bici, jako to je instantní. To jsou instantní bici, ano. Jasně, ale na co jako chceš tady. A co tohle je? To je bolívka. To jsou instantní čili, aby mi bylo blbě. No struny, z kosti budou struny, ne? A gitaru? No, jasné, a tohle si tam na hlavu jako klobouk. A pivko kde? No, musí být někde na zemi. No v tom není pivko, to je mlíko. No já vím, tak musí to někde být. No jako ty to vyžáhl nebo co, šefe? No ne, to jsi musel být ty, jako. No ne, hej, ne, já ne. No to jsi musel být ty, bo já jsem ho nepil a tady není. Tak počkej, kurva, šaj, No tak utíkej jsme, nebo Pomoc! No drž hůl, nehoď s ním. Ty už jsi zase tady. Druhé pivko v sobě, šefe, já ani nestojím, je. No prosím tě, sedni si, si ublížíš. Díky moc, No, pojď ticho, vlastně ti sednu taky. No, musíš se nám, teď jsi mě nasral, sedl jsem si. Au, no, jasné, teďka jsem si Co rozhodl. řveš, debíle? No, jasné, to je, no, šunka, a to bolí, víš, a to celkem bolí, mě to To je bolí. dobrá šunka, opeď si ju. No, však opět. Na rožňu. No, však už Tak jsem sedej, viděl, debíle. No, však sednu. Já ani nepostojím a nutíš mě stát, ty No, jsi dobré, chuj. buď ticho, musíš se, no, už sedím. Doufám, že tě bude bolet, tak jako ne. No, už si jdu háčnout konečně. Jo, do piče. Ale dobře ti tak zmrdne. Včela mi vletěla do No, řiti. doufám, že to byla nějaká jehla od feťáka. Včela mi vletěla do řiti. No, jasné. Jo, jehla, no, budeš mít No mám AIDS. No, jdem To- to zapít, no, jdem se najíst aspoň, já budem mít. Jdem chalovat, no. No, jasné. Tu máme pro koně dávky. Jebat, cigáni, černí spoluobčané to rozkradou. No, ty pivka, doufám, že tam ještě nějaké budou pro mě. Židla, šefe, cení si. No, vím, no, tak když jsem taky machr, tak víš co, já to dám na poprvé, ale Já vím, jako ty jsi zamešník, ty máš na tu školu, aby si otevřel židlu. jasné, já jsem odemčil, teďka si usedávat. No, jasné, chuj. No víš co, já mám management, tak to neotevřu, já jsem ocas. No, chuj, manažer, no. No nebo stavebku, no a já jsem kokot úplný z toho. No, máš dvě maturity a piču, hovno, Je to v píči, já to dělám výšku. Vidíš, ruka já nevím, ale hlava ta je dobrá. Rek- Do Reklama prdele. Spidermana, tak to přesně dělat nemá. No, kde to zhasnul. No, myslím, Já jsem ve Vítkovicách nebo co, synci? no, cigáni, víš co, to je tak černo, že když se otočím, tak mě všichni zmatí. Ne, pomoci. Kde mám peníženku? Doufám, No. že ji mám ještě. No, cigáni, už tady. Pomoc! Pomoc, volajte policii. Držu, jím polívku, no. Zase, Volajte policii, pomoc. no, zase Pomoc, musíme jít volajte policii. Na ambulanci, no, to počkej. Pomoc, volajte policii. Jasné, teďka jepo. A je tu, hej. Chuj, no, to říkám furt, no. No, teďka bychom měli pomoct, zase bojím, já musím jít. No, tak voda, trošku, pár kapek, ale stejně se nezbudí, to vím, ne, tak. No, tak do ještě jednoho trošku polit víc, no, tak ale stejně to nepomůže. No, asi ho budu muset pochcat, no, tak co já, ale, tak budu muset. No, ale i když, teďka budu muset kvůli něho narazit taky šutra, skurvený, to zdi. No, taky vypínač, ale no, dobré, no. Teďka pivečko teče, takže nalij mu ho do bliku a toho probudí na 100%. No, tak polil jsem ho, vidíš. Co dělá? Konečně. Hej, moje lísko leze na hlavu. Nejsou to cigani? Nejsou to cigani. jsou jejich tu páren. Hej, co to je pivko? Zadara? Dej to sem. No, umíš s tím autem, nebo co s ním chceš dělat? 10-litrový gíbel. No jasné, že s tím umí auto si píš. Když si piča na jen to, a ještě k tomu v zavorce a ještě na třetí. Mám ho z tu zexu, tak ať krásně voní. No, bude smrdět jak tvoje trenky po 8000 letech, že zase si neměnil, že? Ne, já vždycky nosím 3 měsíce a pak se rozpadnou, víš? No, tak jasná, no moc stříkáš, to říkám furt. No krásná hospodská voně, krásná.
No jasné, no. To Na miluju. piču. No tak zavoláme všetky, až to odhodnotí a tě. Dělej. No máš ho dost? Dobré, díky. Jo, A co děláš ty tam s tím- debile? Co čistím, nať voní. No jasné, chuj no, to říkám furt. Smrdělo prací a Ostravou. No tak Černá Ostrava černá, však víš jak. Ale je krásná, je naše. No, tady na jsem piču, další vůbec, gibel. vůbec bych tam nebydlel. No. No jasné, toxické Do- městečko, toxické městečko, to z tomu dal. Doufám, že nám ho hypizaci nerozkladí. No, já myslím, že toxické město tak udělá, stane se všechno. Ty Pivo. debile, Nech, ty chuju, se mi rozpadnou moje instantní bicí, ber to dělej. se mi rozstaví. Krásné autičko, no, to jak jsem mám. Krásné, jo, to krásné. nějaká píča ve znaku, tak vole, tady myslíš, že píčo, krásné. máš úplně nějaké krásné auto. Teďka mi všichni věci zmokli, že? Samozřejmě. No, to mě nezajímáš, hlavně, že auto. No jasné, jasné, posvětí se ti fachmané, vole. Tak jo, no. Krásně jsem si udělal hačí. No jasné, toxické městečko, že? Píčo. Amerika, hypizaci útočí. No, já si čuráci, zajebat na to, opavu, vole. Vyjebánci zvolení, ganja. Pošlem na ně cigány. Ganja smrdí. No, dáme na to koberec. To jak Amerika. No, Ty komu mám jeden tady? dej mi Pojď to, sem, dělej ty si Rambo. dej mi to, bo jsem Rambo, jsem Jo. nejlepší, nejkrásnější. Je to jak tvůj osaz, furt to visí. No, vím, no, tak víš co. No, tak jako... Nestydím se za to. No, to doufám. No, teďka, dej to tam, prosím tě, bo stejně No. vidím taky šudrak, piču, tak tam vůbec tam. Dělej. No, Jasně, no. kurva. Dej mi kudlu. Kudlu, máš kudlu? Já nemám. Počkej, přemýšlím, no, já jsem zapomněl, že ho mám u sebe. To Já máš, to máš na držbu, slona, ne? Držbu, rozřežu to. Na slona to máš. Přemýšlím, držbu. Hovnu. Držbu, tahni, chcipni, zabiju tě. Nebo Michalovi kule. Držbu, zabiju tě ve spánku. Ne, já se k tobě nebudu obracet zády, já fakuj do hátu. Držbu. Dělej do píče. Co děláš, čerpuješ ho? Zase si kurva oddych do píče. Jako mám držet, jo. No, drž. Ty pičo, tolik bioma, to se zase myslel dlouho střekat doma. No, měsíční dávky, víš co? V cigánu? Ne, moje. No, tak cigánu bych pochopil. Krásné, tam si dáme nějaké plagáty. Jo, no, Bill Clinton. Jasné, pak no band. No to není pak, no ne, ale to je Bill Clinton. Držbu, jo. Bill Clinton. Už sebe aj Je to Billy Clinton. Koktám. Držbu. No, udělám ti Udělej. krásné chalo, krásné chalo. Udělej mi oběd, nebo ti zabiju. Ne, ty dělej televizi. A držbu, nebo ti zabiju. Dělej, Tahni, chcipni. dělej, ne. Smrdíš, jak kartonová No, jak prdel. smrdí, no, krásně jsem to připravil. Na piču. Je to luxus, čest, šéfe. Proč mám takový zlý pocit, že to vždycky se posere, když tohle uděláme? No, já nevím. Chci Musím dělat, to je tak, že mě to zajímá, ale nebaví mě to už dělat, ale... Maďarsko versus Mongolsko, světoznámý fotbal. Hrajou tam nejlepší hráči světa. No, držbu, Šulaš Kalavaš držbu, to je- versus Kuláka Dabaka. Blbost, to je KFC Baník proti AC Snopel. Ne, to není Sparta Baník, to je Maďarsko-Mongolsko. Hulabala versus Kokon Nemity. Jebá to pávu, držbu, stejně už to bude končit. Ano, tak, běží, vidí to, taky velký výstřik. No. Na piču, mě to nebaví. Mě tež ne. Michal tady, Michal tam, všude kam se vystříká. Kachna Lembrovič, co všechno vypil a hovno na Michala zbylo. No, ne nějakého chocholína tež ne. Jo no, jebá to pavu, tady všichni nemluvali a hráli taci čuráci Michal a tady Kachna, tady musí všechno udělat dobře. Udělí to všechno. Špatně. Pojď na to všechno, no,